Čus lidi, dneska si hrajeme Bravko s mojí ségrou. Takže tady jenom přidám. Čujte. Čili, davej. Davej! No tak jo, to mi právě, že jo. Jsem měla hráče u sebe. Dej rady. Když se chtěli nějaký podobný takhle videa, tak třeba nevím. Řekněte si o to, já to natočím. Klidně pozorujte můj YouTube, není věc prostě, ale jenom někdy, jo. Vůbec mě to prostě na YouTube. Ale třeba vůbec nejsem prostě, ano. Třeba ty vole, nevím, no, teďka se to, sorry. Ten hráč Instagram není tak dobrý. Ahoj. Jsi v háji, ne? Neploč. Bye bye. Idiot. Nevím ultimátku hnedka. Čoráku. Nehehe. Jde to, že jo? A pojď, ty na mě postav. Tak, vyhrál jsem mě a pojď pro mě. Tak víš co, na ty víš co? Sejte. Tak jak vypadá to nekonečné automatky? Tálo! Jak vypadá nekonečné automatky? Tady to? Ne. Tak. Nejde, kurva. Sorry. Chcípneš. Pokračujeme. Ty vole. Takže to rozpůrám. Jak si chci. Ping, šingy, jo? No, musím dát za chvilku. To je svůj friend, ale to musíte totálně zničit. Já tady zničím všechny. Tak. Ne, on mě tím nezabiješ, to vím. Nemůžu. Tady jo. Kde? Jsem neříkal, že mě bude zabíjet medvěd tady. To je debil ten tvůj bot. Pingy. Martin Hnak. Počkejte mi. No, co je Martina? No, to ještě, čau, ještě jednou, jak se tam jmenuješ? Zavináč. No. Jurisova. Jury? Ne, Petra. No. Jurisova. Něký. Ty tady nejsi. Takže počkej, já se kouknu.
Já teďka natáčím video, víš, tak... Kamera, čum. Tak je dám sdílet, jo. Čum. Toto je tady vy. Takhle se jmenuji. Opiš si to. 9. 5-1. 5-1. Už tam musím být. No, už to máš. Kde jo? Sorry. Ale ty tady prosím nejsi. Ukaž kameru. Ukaž sdílet, prosím tě. Já teďka natáčím video, víš. Sdílet, no. A Já to jak spustit teď. A nedávej přestat sdílet, nedávej to. Jenom věď. Furt vidím tu obrazovku, věď. Tak. Vidíš to? Jeď ještě. Jeď. Co? Ještě jeď prostě dolů. Bez mezery jsem ti říkal, ty vole. Bez mezery. No, 9-5-1. No, teďka tam budu. Jeď dolů. Co? Co? Hej, tak to je totálně divný, vole. Co? Zkus napsat jenom maty. Normálně jenom maty. Jenom. Ne maty. To už jenom t. No, tvrdý. Co je? Hej, tak to je totálně divný, hej, tak to ne. Běž do odběratelů, odběratel. Ty mě tam nemáš. Hajzlu. Já teďka nemůžu, já se musím natáčet video, já teďka natáčím no, už 8 minut. Ježiš. MG Fitman, vole. Petra, ne. Musíš něco mít. Ne, věď. Úplně já běž zase tam, jak jsi byl. Petra. Bez mezery, Jurisova. Sova. 2. 9, 5, 1. 5, 1. Vyhledat. Tak co to je? Počkej, já to zkusím na druhé. Já budu s tím natáčet videa, už musím končit. Čau lidi.